No pro mě přínos videodeníku je vlastně v tom, že ty vidíš reálně ty emoce, které se odehrávají. Že to není jenom to, že to předáváš jako v hlase anebo na papíře, ale že ty vidíš to, jak se ten člověk cítí. A nebo vlastně to, co říká Adélka, ty vidíš to, jak se cítím já. Ty zachytíš ten moment toho, jo, ty si můžeš psát deník a pak se k tomu vrátit, ale to, když se vidíš a koukáš se na sebe, co jsi teď jako v tenhle moment prožívala a co jsi cítila, tak to je strašně niterné a léčivý. A léčivé a odhalující. A no a hlavně já, když píšu, že jo, když píšu něco na Facebook, nějaký příspěvek, že jo, tak se k němu za 2 hodiny vrátím a půlku smažu, upravím si to, pěkně to jakoby uhladím. Ano, ten kritik. Ale tady to je přímý, tady je to prostě jako jak to je reál úplně, že jo, s chybama, s pauzama, s přemýšlením. Je to autentické. Je to. A nemusíš na to pak ani koukat znova, že jo, už jenom jako ten proces toho, že si to jako natočíš a že se to stane, že to řekneš jako do té kamery, tak úplně stačí, no. A víš, co mi tam ještě napadlo, že vlastně to třeba já teď s tou zkušeností setkání s tím vnitřním kritikem, ten zásadový někdo, jakože moje seberegulace a ta korekce je tak okamžitá a tak nadcvičená, že vlastně přemýšlím nad tím, jako jak by to fungovalo jako real time, to, že tak teď mám takové jako meta, jo, sdílení. Natáčím se a u toho vlastně se nějak už jako koreguju a potom se na sebe koukám a vidím to, jak jsem to dělala. Takže si vlastně jak kdyby double, víš, že jako, aha, ok, tohle je autentický, ale tady vnímám, že ty jsi vlastně jako dávala si pozor na pusu. Se schovala tak, jak bys chtěla, aby oni to ocenili. Ano, aby ses viděla, že jo, tak tady se tohle, ne, ale ty jsi schopná na tom vidět, že se ti tady tohle dělo. Já jsem si jednou dělala takový pokus, a protože vždycky, když sdílíš jako pro někoho, tak sdílíš jako už někomu, že jo, jako pro někoho. A já jsem si jednou dělala pokus, že jsem si natáčela video. Jako jenom sebe, jako fakt, kde jsem jenom já a jenom pro sebe, jako nikomu to nebudu ukazovat a jenom jako, kde nic nemusím hrát, kde prostě se nemusím jako tvářit, hele, teď jsem strašně v pohodě a teď vám tady něco ukážu, nebo teď mám emoce a teď něco. Ale kde jsem jenom já, jsme a to cílila. Bylo bez žádného scénáře, no, bez ničeho, a jenom jsem to tak seděla, říkala jsem, ty vole, jako, to je tak hluboké. No. Ty, to je jak meditace. A jaký význam má vůbec sdílení a jako, jaký to může mít přínos teda pro toho diváka, že sdílíš něco autentického? No, otvírá to dveře, že jo? Otvírá to dveře různým názorům, neodsuzování, přijetí vzájemnému, že jo? Možnost vypomoci, že jo? Když vím, že tomu druhému. Takové jako, ty to ze sebe dostaneš, ta druhá strana ví, že může taky. Je tam jako to bezpečí, ta podpora a to, že jako prožíváme vlastně to samé spolu.